Když byl atentát na Heydricha, tak policajti povinně chodili s fotkou bicyklu, kola a museli do všech domácností se zeptat, jestli to kolo neznají. A když někdo řekl, hele, Franto, to je podobný týmu kolu, tak ho okamžitě zabásli. Ačkoliv to bylo v Písku a ten atentát byl v Praze, že jo. Ale to bylo nařízení a většinou ty lidi hned oddělali. Potom jsme měli před domem plakátovací plochu a na té byly plakáty česky a německy a tam se vyvěšovalo, kdo byl popravený. Stačilo, že řekl nějakou anekdotu a že ho někdo udal a bylo pár udavačů, takže to bylo někdy velmi, velmi smutný.